Ahoj děti, na straně 15 se pustíme do druhého cvičení. Je to slovní úloha, kterou vyřešíme společně. Pojďme číst, přečti, znázorní a úlohu vyřeš. Přečetli jsme zadání úlohy a teďka zadání slovní úlohy. 15 žáků se rozdělilo do skupinek po třech žácích kolik skupinek žáci vytvořili. Nejdříve podtrhneme otázku. Kolik skupinek žáci vytvořili. Tak a nyní jdeme do zápisu celkem žáků. Informace tady. 15. A co dělali? Rozdělili se do skupinek po třech, takže žáků ve skupině tři. A hned to znázorníme. Tak tady máme děti, a paní učitelka jim řekla: Děti, vytvořte skupiny po třech. Ona to řekla spíš: vytvořte trojice. Takže tady jedna skupina po třech, tady kluci druhá, ještě jedna skupina. Další skupina a ještě jedna skupina. Tak, a my to, ten počet skupin, můžeme, my už je ho tady vidíme, ale můžeme ho také vypočítat. Jak těch patnáct dětí se rozdělilo, děleno do skupinek po třech, děleno třemi. Kolik skupinek vytvořili? Jednu, Druhou, třetí, čtvrtou, pátou. 15 děleno třemi rovná se pět. Můžeme si to ještě zkontrolovat. Máme tady pět skupinek po třech. Pět krát tři rovná se patnáct. Tak fajn. No a kolik skupinek žáci vytvořili je otázka. My na ní odpovíme. Žáci vytvořili pět skupinek. Tak, na začátku věty, velké písmeno, pozor, ž, tam má háček, tak nesmím až nahoru, tady musí být mezera, jako by k druhé pomocné lince. Žáci, co je měkká souhláska, píšeme po ní měkké i, zaci, žáci, Pozor na slovo vytvořili, takže tady je tvrdé i, tvořili až vytvořili, ř je měkká souhláska, to si dokážu odůvodnit, no a tady li, tak na to si musím dát pozor, to zatím neumím, tak to jenom opíšu. Vytvořili, takže tam bylo tvrdé i, vit, vo. a teď tam nějaká souhláska ř, ři, a opíšu ještě to měkké i, vytvořili pět skupinek. Pozor, tam je měkké i. Když neumím odůvodnit, tak to opíšu. Skupinek, to jsme se ještě neučili. Skupinek. Huh? Tečka, tečka. Kontrola, řešení. Zmenším. Pět, tři, tady. Ano, tady to není zakroužkované, nevadí, je to jasně vidět. Žáci vytvořili pět skupinek. To máme stejně. Takže ještě, abyste to stejně udělali do vašich sešitů.